Takže já jsem GP a máme tu další Train Station Renovation. Takže jdeme na to. Máme 11 skill pointů. Takže si tady vyskylíme náčiní. Za to efektivně utratit. Za vysavač a za nic. Chápu. Tak snad jsem neudělal chybu. To se dozvíme. Tady máme nějaký certifikáty. A my jdeme dál. Blížíme se tady k nějakému velkému bodu, který vypadá, že bude i nějak toxicky zamořený. Ale tak, teď jdeme tady vypadat na nějaké seřadiště. Takže uvidíme. Vyčisti stanici a vybav stanici. To je nějaký moc podezřelé easy. No, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Co máme v autě? Nic. Divný. Tak oka. Zajímavý. Musím najít, počkej, to se taky bude vyhazovat. Snad ne. Musíme si tady najít spot. A přece tady jdu podívat dovnitř. Záchody, jasně. Napřed si musíme prohlédnout objekt. Tu je to nepůjde. To je kde? Kterým směrem? Tamtím směrem. Tak jdeme uklízet. Tady budeme hodně hýbat s kontejnerama, takže tady bych postavil směsku. Tady tříděný odpad. Tak, a jdeme na to. No, tak začneme. Počkej, ne tímhle, ne tady. Páčidlem. Demolovat všechno, co nám přijde pod.
Zatiaľ to nic. A klíčky ničemu. To je k čemu, ale to je jedno, už na tým držím nahoře. A to by napsalo, že jsou tam hlavní překlady her. Dokážu pobavit. Tady jdeme čistě jenom teda pozbírat bordel. Pozbíráme sklo a i další jiný borde. Noviny. A na něco použijeme sekiru, aby jsme si to ulehčili. Tak. Ten kož je novej, hustý. Opravdu velice husté. Jo, jasně. Já to máme taky opravovat, chápu. Zajímavý. Tak. Teď se vrátím. A jdu vzít sekiru. A sekiru rozsekat. Nějaký věci. Co jdou rozsekat. To nejde rozsekat, tohle asi taky ne, ale jo, jde. To nejde, nevadí. Nic, tady je bedínka.
samozřejmě. Ale my se vrhneme do budovy. Na rekonstrukci. Začneme v budově. Páčidla. Ver záchod. Velín. Vezmeme sekíru. Jasně, ale... Tak, jdeme. Takže... Většinu věcí máme vysekaných, takže ještě tady. Ne, to nejde s tím nic. My budeme muset asi něco na... To je jedno. S tím podělat, ale to je teď. Teď jdeme všechno vyházet. Tam ne. Dolů. Jenom to zhoď dolů. Prostě, jo? Veškerý bordel. Tak. A začneme tím, že vyčistíme grafity. Vajíčka, mořská pana, nějaký slogerský nápis. A tady máme zase nějaký kotva. A ještě obejdeme budovu, jestli nejsou zvenčí budovy. Jsou grafiky zvenčí budovy. Tak je taky vymažen. Chobotnice.
Nice. Teď jdeme vyníst všechen bordel. Všechno mi to odhoď. Tak. A teď jdeme budovu vymalovat. Tak, teď udělám strop. Tady jde dělat strop. Teď podlaha. Podlaha samozřejmě dřevěná. Tak. Teď jdeme vymalovat budovu zvenčí. Nádhera. Tak a teď jdeme zlikvidovat bordel.
No jasně, tak jsem musel trefit. Tak. Jasně, i za ten milimetr to tam zajede. Fakt, super. To jsou plasty. Ty půjdou do tříděného odpadu. Zůstaň tam. Tady nějaký soudek. Tady mám pytel. S binčíkem. S bordelem. Šup tam s ním. Tady se něco ještě válí po zemi. Dobrý. Možná půjde se kérou. Co říkám? Sekira je univerzální. Abych si tady mohl koupit kontejner, ale proč bych to dělal? Výborně. Tak ne. Modrej. Ten si hodíme taky do popelnic, k popelnicím. Barel. Tak. Radiátor. Tak, zahoď. To vezmu zase sekiru. To nejde sekira. To musím fakt do ruk. Bože. Tak ho zahoď tam ten bordel. Žlutej. Pytel s plastem. Ten jde tam. Sem říkám. Tak, už to pomalu tady začíná nějak vypadat. Když se to nezdá. No nádhera. Pamutanová lahev, tu zahoď. Kanistr, zahoď. Zahoď. Toto taky zahoď. Taky zahoď. Taky zahoď.
zase. Takže tady máme trochu bordel. Ještě píče. Ale ser. Soudek. Nádhera. Teď tady máme bordel. Spoustu pitlu. Hro. Aha, tak ono to asi bere. Jako vyhozeno, tak super. Další černý pytel. To je tříděnej odpad, ten mě to nezajímá. Zlikvidujeme tohle všechno. Až zlikvidujeme všechno tady, tak ten kontejner vysypeme, prodáme a už ho tu potřebovat nebudeme. Přesuneme ho jinam. Ještě kanister. Prodáme. A teď jdeme vytřídit tadyhle tříděný odpad. Zelená, modrá, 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 žlutá, žlutá, tudíž a prodávám kontejner. Protože se přesouváme na novou čistící lokaci. A to jest zde. Koupíme napřed směsný odpad. Černý pytlům s bordelem. Následně to vyvezem, prodáme a koupíme tříděný odpad.
ještě je to smooth strategie. Ještě radiátor. Otevřít, že? Vlastně tu máme jenom plasty a papír. Plasty. Počkej, tady je i plevel. To snad ne. Bože Krista. Na to bych zapomněl. Ale asi dobrý. Jo. Tak. Kde jsme to byli? Jo, tohle modrýho na tříděný odpad. Takže papír. Tak, a nyní bych se pustil do oprav kolejí. Nebo možná vagón. Dozvíme se. Tak, jdeme brousit. Vezmeme si páčidlo a jdem. Bum, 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 bum. Vezmeme opravovací tool a přiděláme zpátky. Tak, tady uděláme zpátky nový schůdky. Kola. Je každý podvozek zvlášť, chápu.
Chápu, chápu. A tady palivová nádrž. Tady podosky opět. Schůdky. Asi nic. Zpět schůdky. Ano, chápu, tady kontejner koupím, abych nechodil daleko. No, už jsme v tom, nejsem to páčidla. Bumha. Zase si vem tool. No pojď. Spravíme schůdky. Tady chybí kolej, ale asi nic. Uvidíme. S tímhle něco. To má být asi abandonet opuštěný, takže nic s tím, chápu. Chápu, chápu, teď jsou na stanici, prosím tě. Teď jsem to spravoval nebo nespravoval. Tak jsou dement, asi jsem. Ukaž, otevři mi. Opravíme rovnou. Držáčky na zavazadla. Sedadla. Další držák na zavazadla. Další držák na zavazadla. Zase hodil ven, super. Opravíme okno. Tak. Přišroubuj. Nový okno. Sedadlo. Sedadlo.
No. A oprav okno. Tak. Držáček. Tady pro změnu nějaký držáček. Tak. Zase nějakou srečku. Zás nějaký držáček. Další držáček. Je. Další držáček. Další okna. Ještě tady držáček. By asi měly být. Teď jdeme po nich uklidit. Po naší práci. Teď si přistavíme kontejner na tříděný odpad. A jdeme vyhodit sklo. Tak, a ještě tady máme černý směsku. No, napřed se napřed tady vytřídím bordel.
který by se mohl... Takže už mi tam tady opravíme změnu. Tak, teď si vezmeme sekíru. Bum, ho. Tak jo, tady máme... Tady do žluté. Bezva, nevadí. Smysku. A nahážu tady tyhle ty dvě věci. Tak. A ukaž. Zde nic. Jdem dál. Zde nic. Takže tady. Prodám. Prodám. Ještě po mně chcou nějaký quest v budově. A já nevím jaký. Jo, při té příležitosti. Já mám nový dveře. No, a co po mně chcete? Jedna, dva, dole, trojka nahoře. Jo, rozumím, musím postavit blokovou cestu. Takhle. Tři nahoře, čtyřka. Šest, sedm, osm. Šest, sedm, osm. Nevím, co jsem s tím udělal, ale quest byl splněn. Tak, já myslím, že můžeme začít pomalu zařizovat. Hodiny, elektronické vybavení. Takže jedny hodiny. Čtyřikrát elektronické vybavení.
všechny to dáme na jedno místo. A nazdar. Tak, 4 dekorace, 3x lavička, židle, 4 nábytky. 4 nábytky, takže... OK, ještě to koupíme. Tak, teď jdeme vybavit tuto místnost. Dekorace 2, lavičky, židle 1, jeden nábytek, takže lavičky, židle 1, ne, kolik? 1. Jdeme na záchod. Ježiš, tady jsou ještě dva pytle. Kurva. Co bude tady 1 hodiny, 1 prodejní automat s jídlem. OK. Hodiny.
Prodejní automat. Nazdar. Třídivý odpad. Super, už je rovnou otevřený. Bum ho tam. Prodat. Lavičky, židle, odpadkový koš, odjezdová tabule. 10 laviček, 5 košů, 2 tabule. Nikdo tam nebude. Tak nahoru se trefí. Nikdo. Tak. No. Už to vypadá nádherně. Co tady? Dva koše. Jedna tabule. Automat na jízd, tabule na jízdenky koše. Odjezdová tabule, odpadkový koš. Tak, koš. Odjezdová tabule. A tady. 12 laviček, 6 košů, 2 tabule, automat. 12 laviček. Tabule.
automat. Tolik pěkně, to co jsem dám. Šest košů, košů není nikdy dost. Někde tu něco zůstalo. A, tady. Skener nic nenašel. Někde jsme něco neudělali. A tady hromada bordelů. Tak, sekíru. Ale furt to není všechno. Já to chci na 100%, takže sorry, ale když všechno, tak všechno. A tady něco někde svítilo pro výměnu. Ale kde co? Co?
jestli výměna. Tak to páči. Zde. Je to něco vevnitř v budově. No jasně, světla. Na ty jsem zapomněl. A ještě jsem o nich věděl. Bože. Já jsem takový jelito. No. Světla. No, hurá. Máme to. Krása. Nádhera. Ano, dokončuju pouze na 100%. Sorry. Bože, to načítání zase trvá. A, už to bude. A je to. V příštím díle nás čeká... jaké nádraží v noci. To by mohlo být zajímavé. Takže to savenem. No a já se s váma loučím a